Tak po krásném centru na konci samozřejmě Urbu a... Dobře, Romane. Pojď. Tak to je krásný závěr prvního půlčasu, náš tým, který má vedení 2-0. A těšíme se na tom gol, startujeme zhruba za 3 minuty. Tak ta sedla, ta penská, ta střela. Urby, číslo 10. Jsme viděli 3 góly, když se dvakrát trefil Urby, Daniel Urban s číslem 10 a branku třetí pak přidal Luboš Kučera.